hideous things only, then one day you'll become hideous yourself. Věřím v to, co děláme. A má to smysl. Protože když zkrášlíme své okolí, budou i lidé okolo určitě krásnější. Začali jsme v našem okolí, tam, kde bydlíme. Já a mý dva, tři přátelé. No a naše skupina se rozrostla a i projekty zvládáme větší. Naše představa je, abychom odhalili ošklivé věci a místa a trochu je zkrášlili. Máme obrovskou podporu ze všech stran. A to ostatní, to stojí méně, než myslíš. Ukážeme ti dokonce, jak na to. Noc je tvůj přítel, pokud si proti ošklivosti. A ráno přináší úsměv celému městu. Jsou zde dva bratři, Anibal a Filipe. Žili blízko sebe, dokud je ošklivý kanál nerozdělil. Nový most by je měl znovu spojit dohromady, stejně jako celé sousedství. Podívej se. Není to opravdu špatné dávat věci do pořádku. Yeah.